Dobrý den, vítejte na prvním videu kanálu věnovanému pražské swingers komunitě. V tomto videu si prohlédneme všech 5 hlavních swingers klubů. První zastavení uděláme v klubu Sabinovka na Žižkově, který se nachází v Sabinově ulici. Jedná se asi o nejlevnější swingers klub v Praze. Vstup je tam 150 korun, páry mají vstup 200 a za určitých okolností i vstup zdarma. To se projevuje i v tom, kdo do daného podniku chodí. Prostředí klubu je asi nejvíc bisexuální ze všech klubů, které se v tomto videu objeví. Na stránkách klubu se dopředu oznamuje, v jaký den se tam objeví nějaká žena. Mne z toho vychází, že moc žen tam asi nechodí. Velice vtipné je však aktuální zpravodajství, co se tam děje přímo na stránkách klubu. Otevírací doba je od pravého poledne do 2 v noci ve všední den. V sobotu a v neděli je od 3 hodin odpoledne. Dalším klubem s poněkud vyšším standardem je klub Lublaňská v Lublaňské ulici. Podnik se prezentuje jako wellness klub a je pravdou, že nabízí velice kvalitní saunu. Ženy mají vstup zdarma, muži mají vstup za 250 a pár za 200 a dokonce ve čtvrtek má pár vstup zdarma. Přesto chodí do podniku velice málo žen. A to mají navíc zdarma konzumaci vína a nealkoholických nápojů. Otevírací doba je každý den od 3 hodin odpoledne do 1 v noci. Přesunem se do pražské Krče, kde se nachází nejlepší pražský klub, a to klub Bunkr. Jedná se o pokračování slavného klubu Jungmanka, který sídlil v centru. Akce se tam pořádají každý den. Ženy platí vstup 100 korun a mají jídlo a pití zdarma. Klub má i vlastní saunu a výřivku. Páry mají vstup ve středu zdarma a ostatní dny se vstupné pohybuje v řádu stovek korun. Nejdražší vstup mají samostatní muži. Poměr mužů a žen je zhruba 4:1. Otvírací doba je různá. Ve středu se otevírá již v 11 hodin dopoledních, ale většinou mají otevřeno až od 8 hodin večer. Teď se přesuneme na druhý konec Prahy do Letňan, kde se nachází rádoby luxusní swingers klub Fantasy. Vstupy jsou dražší. Pár platí 800 až 1200 vstup, žena platí 200. Muže pouští jen ve středu za 800 a musí si sehnat pár, se kterým přijde. Poslední hogofogo klub je klub Paradiso, který se nachází v Libni. Klub má sexistické vedení, které neumožňuje vstup samostatným mužům, proto všechny vyzývám k bojkotu tohoto podniku. Vstup pro páry je 800 až 1000, ženy mají vstup zdarma. Klub má otevřeno ve středu přes den a v pátek a v sobotu od 9 večer do rána. Kvůli zákazu vstupu samostatných mužů v podniku převládají ženy. Zvažte vždy dopředu návštěvu swingers klubu, není to zábava pro každého.